diváci, máte-li rádi nejrůznější tajemné příběhy a vůbec romantickou atmosféru památkových objektů, jako jsou hrady, zámky, kláštery, tak si myslím, že moje kniha vám přijde naprosto vhod, protože představuje nejenom nejrůznější pověsti z regionu celých Čech, ale i Moravy. Zaměřuje se ovšem převážně na takové pověsti, které jsou méně známé a z těch, které třeba už jste někdy někde slyšeli nebo jste měli možnost je číst, tak se zase zaměřuje na nejrůznější tajuplné a méně známé a méně publikované aspekty. Najdete tam poměrně vyváženě všechny možné hrady, zámky z celých Čech a Moravy, malé, velké. V podstatě ta kniha může sloužit i jako taková inspirace, kam se vypravit na výlet nebo na dovolenou. Možná, kdybych měl představit nějakou konkrétní pověst, tak dozvíte se třeba o tajemství vodního hradu Švihova, jedné z nejkrásnějších památek západočeského regionu. A pověst tak vás seznámí s příběhem majitele hradu pana Půty a vlastně, jak to bylo s jeho osudem, neboť pověst vypráví, že ho odnesl čert. Protože nakladatelství Alpres, které knihu vydalo, si přálo vydat publikaci, která by byla zároveň tedy etnograficky pokud možno věrná, ale také by byla kniha čtivá, tak vlastně jsme vycházeli z toho, že řada opravdových existujících jader uvedených pověstí tak je potom ještě dotvořena nějakým způsobem autorsky, aby ten příběh byl atraktivní, dal se číst. Z jiného soudku tak bych vás pozval třeba na hrad Hrabí, který je spojen s pověstí o Janu Žižkovi, který při obléhání vlastně tohoto hradu ztratil své druhé oko. Zajímavé pověsti, které mohou připomínat třeba dnešní příběhy o Terminátorovi nebo o Golemovi, tak se týkají naprosto mrňavé a neznámé tvrze v Klabavě u Rokycan, kde se vlastně podařilo tamnějšímu Zemanovi s pomocí pekelných sil oživit vlastně jakousi železnou příšeru, která díky tomu, že byla tedy poháněna pekelnými silami, byť vypadala trochu jako velký robot s mečem, tak byla prakticky nepřemožitelná. Do světa kouzel tak přivádí i pověst, která se týká nádherného hradu ve Velharticích. Ta pověst tak zase vypráví o mlynáři, který byl natolik znalý nejrůznějších tajemných bylin a zaříkadel, že přežil i svůj vlastní popravu a nakonec vyděsil k smrti i zlého pána majitele tedy hradu, který jej nechal odsoudit k smrti jen proto, aby se tedy zmocnil mlynářova majetku. Další potom pověsti tak odkazují i k velice dávné minulosti, tak třeba pověst, která vypráví o zámku Kozel, tak seznamuje čtenáře s, dá se říct, až staroslovenskými legendami, kdy býval vždycky vlastně o slunovratu obětován kozel, jakýsi takový symbol uspokojení pohanských bohů. Nicméně tenhle zvyk tak přetrvával na návrší, kde byl zámek vystaven až do 18. století. Podobně zámek v Nebílovech zase popisuje takzvané lučky, které bychom mohli třeba přirovnat k Tolkienovým hobitům, jakési drobné postavičky a lidičky, které žily v lesích, žili v norách a snažili se tedy pomáhat lidem. Myslím si, že kniha tak potěší jak dospělé, tak děti. Je určená určitě těm, kdo se zajímají o nejrůznější etnografické aspekty pověstí, ale zároveň je napsána tak čtivě, že ji můžete večer přečítat i svým dětem.